Clash Royale. Čus lidi, vítejte v dalšího videa, dneska si zahrajeme jako vždycky Clash Royale, ale nejdřív se podíváme na nový update, který dneska přidali. Zpřeházeli spoustu věcí, zavedli úplně nový pořádek, takže uvidíme, co vlastně přidali. Já jsem to sám zvědavý, úplně všechno to nevím. Navíc mi tady teďka něco bliká v Clan Wars, takže jsem zvědavý, co to taky je. A navíc přidali teda ty dvě nové karty, ty Hog Ridery 4 a potom tu Snowball neboli sněhovou kouli. Takže podíváme se na to, já k tomu řeknu svůj názor a jo, nejdřív se teda podíváme, co je tady bliká, což sám nevím, co to je, nevím, proč to bliká. Takže, co tu máme? Že by byla čestka? Proč to bliká? Stále to bliká, dobře, asi chat. Ne, proč mi bliká válka? Haló? Mu trošku nerozumím. Dobře, necháme to být, nevím, proč mi bliká válka. Ale jo, dobře. Mám tady rozehranou tu challenge, ne úplně extra dobře, ale už jsem vyhrál, tady bylo několik těch sněhových koulí. Jako hlavní výhra jsou teda ty hogové, ale už i tak normálně můžete získat z čestky. Takže uvidíme, jestli je získáme třeba teď. Změnily se teda i dropy těch čestek, pokud byste nevěděli, tak teďka padá víc goldu, padá méně common karet a víc rare a epic karet. Sami se na to podíváme, klidně podle tí silver čestky, vidíte, že padá 136 goldu, předtím padalo asi 70 z tý největší, takže asi je to dvakrát větší. Jo, a padlo mi asi víc rare karet o jednu a méně komenek. Myslím, nevím přesně jak to bylo předtím, takže nechci tady lhát. Podíváme se samozřejmě teda teďka na všechny ty novinky. Rozklikneme si ten summer update, byl vlastně i balancing change, takže změnilo se toho opravdu dost. Podíváme se teda, co přidali všechno. Takže dvě nové karty, Giant Snowball a Royal Hogs. Giant Snowball je teda ta velká sněhová koule, za dva elixíry, common karta a bude ve Frozen Peaku. Což se dalo logicky čekat, že jo, když je to sněhová koule, tak ve Frozen Peaku. A Royal Hogs, samozřejmě v Hog Mountain, to je taky docela logický, za pět elixíru a je to rare karta. No a abych vám na to teda řekl můj názor, tak Giant Snowball je podle mě docela špatnou kartou, je to teda něco mezi logem a zapem. Já už jsem s tím teda hrál, jak jste sami viděli, že jsem hrál 7 winů, jsem dal v té challenge, takže už jsem pár her s tím hrál. Jo, a zabije to teda Spear Gobliny, Betty a Fire Spirity, takže v podstatě fakt jako zap, ale dává to větší damage a freezuje to, nebo něco takového. Jo, podle mě prostě nic moc. Zap je lepší a Lock taky. Kdybych si měl vybrat mezi těma třema kartama Zap, Lock a Snowball, tak si vezmu Zap nebo Lock. Snowball určitě ne. A ty Royal Hogové jsou podle mě zase naopak strašně dobrou kartou. Hodně nebezpečnou, protože vemte si, že máte v podstatě 5 rychlejch jednotek, pardon, 4. Jsou 4 ty Hogové. 4 rychlé jednotky, které se zaměřují jenom na budovy. To znamená, že je prostě kanon, Tesla, nezastaví, jo? Viděl jsem nějaký video od Orange Juice na to, jak je používat a counterovat a ani třeba Inferno se s tím nedokáže poradit. Jo, jediná towerka, která se s tím snad poradí, je Bomb Tower, kterou ale nikdo nehraje, takže třeba se kvůli tomu i začne hrát. Nevím, podle mě ty Royal Hogs jsou hodně dobrou kartou, ale uvidíme, to ukáže až čas, třeba se pletu, třeba jsou ještě horší než ten Snowball. Dobře. Potom přidali tady nový emoty, které jsou za peníze, to je úplně strašný. Za 3 dolary si můžete koupit 4 a je jich snad, nevím, 16 nebo kolik. Jo, Goblin a Princess emote here, to se nebudem dívat, to je úplně k ničemu. A pak tady změnili spoustu věcí, jo. Jako třeba to, že trofeje se budou resetovat jenom na půlku, nebo o půlku. Abych vám to vysvětlil, tak třeba když skončíte na 5000 trofejích, jo, tak se nám to nevyresetuje na 4300, jako by se to normálně vyresetovalo, tak se to resetuje na 4500, prostě o polovinu. Tady to dokonce uvedli jako příklad, pokud budete mít 5000 trofejí, resetuje se nám to na 4500, ale můžete stoupat jenom do 7600, jinak se vám to resetne, jinak prostě se to bude resetovat od těch 7600. Dobře, nevím, jestli jste to úplně pochopili z toho, jak to vysvětluju, možná je to trošku zmatečný, ale
Jo, další velká změna se týkala overtimeu, neboli sudden death. Potom, co dohrajete normálně ty 3 minuty, tak místo 1 minuty sudden death budou 3, ale jenom pokud jste nad 4000 trofejí. Je to prej kvůli tomu, aby nerfli Mortar, který se soustředí hlavně na remízy nebo na výhry. Ale já si myslím, že to ublíží i jiným hráčům, třeba mě, protože většinou moje bitvy vypadají tak, že týpek hraje nějakýho hoga s raketou, jo, a jedna raketa mu zbývá od toho, aby mě dodělal, ale prostě to nestihne, protože je sudden death jenom 1 minuta. Až teďka to stihne a já budu asi v čoudu. Potom tady udělali dokonce dobrou změnu, a to je, že teda udělali větší gold, nebo změnili to, že budete teďka dostávat více goldu z válek, z čestek, v podstatě skoro ze všeho, a ty čestky ji trochu změnili. To teďka tady nebudem podrobně probírat, jde prostě o to, že chtějí, aby vám padalo méně common karet, ale a víc epic a rare karet, což je podle mě taky docela dobrý. Jo, takže tady to stále nechápu, v čem je ten problém, že mi to tady svítí. Jakoby tady byl nějaký update nebo čestka, ale nic se neděje, čestka má být až za 6 dnů. Takže nevím, tady máte ještě tak ty emoty, no, ale je to strašný. Podle mě ty emoty vypadají strašně a ještě dávat za ně peníze. Každopádně zahrajeme si teďka tu challenge, uvidíme, jestli to projedu hnedka a zahrajeme si nějaký bitvy odznova, nebo jestli se někam dostanu a třeba si vyberem tu magical chestu. Tak jo, jdem na to, je to teda draft. Jeden z těch hráčů má podle mě vždycky snowball a druhej ty hogy. A uvidíme, jak to dopadne. Snowball fakt nechci, takže si vezmeme Ice Golema. No, raketa se bude asi hodit víc proti Wizardovi, takže se vezmeme tu. A pak tu máme Raskaly, který jsou OP, ale Valkyria taky. Takže je to těžký výběr, ale vezmu si prostě ty Raskaly. Mám je radši, takže uvidíme. Podíváme se, co nám nastrkal oponent, popřejmu mu každopádně good luck. A začneme asi Ice Wizardem vzadu. Máme i Fireball, dobře. Splitneme možná Raskalky. A co tady vyrobíme s tím Wizardem? Já budu potřebovat takhle sem dát Ice Golema. Hop. A dělal jsem ho úplně špatně, samozřejmě. Nevadí. Betty si s tím Wizardem poradí. Raskal boj taky. Možná dá jeden hit, ale to není zase tak hrozný, kvůli tomu, že jsem je rozdělil. Koukněte se, co se stalo. Dali jsme velký damage na té levé straně. A teďka je rozhodně nerozdělím. Dobrý, teďka ten Ice Wizard dokonce asi bude stačit. Každopádně můžu mu tady raketnout vičku, což taky udělám. V podstatě pozitivní elixir trade pro nás. A otázka je, na kterou stranu teďka půjdem. Na obou bude mít ubráno stejně. Takže je to asi jedno. Uvidím, jestli mám tam hodit Fireball nebo ne. Moc se mi do toho nechce. Oh. Dobře. Já potřebuji toho Raskal boje dát na toho Wizarda. Dobrý, tohle vypadá hodně dobře. Tohle asi nebude stačit, takže se musíme dát ještě Ice Wizarda. Bohužel Mega Knight skočí, taky ho nějak změnili, ale nevím přesně jak. Na ty Balancing Chain jsme se zapomněli podívat. Takže to se pak když tak podíváme ještě. A tohle vypadá úplně dobře. Potřebujeme ten double elixir, no. Co to nám pomůže? Pokud nám na tohle hodí Mega Knighta, tak to bude bolet. Ale Valkyria bolí taky. Sakra. Nevadí, hodně tady Fireball, ou, to je super. Co rozhodně vyplatí. Snowball nezabije Raskal holky, takže v pohodě. Máme tady teďka menší push, na který nám hodí určitě Mega Knighta, si myslím. Přesně tak. Teď sem dáme tohle. Tohle, myslím si, že bychom to měli v pohodě udefovat. Dobrý. A myslím si, že je čas vám ukázat konečně ty hogy. Jdem na to, kašlu na to. Jdu vám ukázat. Ale Valkyra s Wizardem jsou hodně velký country. Takže moc se to s nima nepovedlo. Sakra, on s tím Wizardem nedá prostě pokoj. Dobře, musíme sem dát zase Raskalky a když tak ho prostě bude muset uraketovat, nebo já nevím. Ou, teď jsem to pokazil.
Sakra. Budeme potřebovat náš fireball. Pojď. Jo, možná ne. Je tam Valkyra, takže jo. Boom. Dobrý. A teďka pojďte, hogové. Valkyru bys na teďka neměl mít, když ji použil. Má Mega Knighta, bohužel. Je taky velký counter. Má samý velký counter na ten náš deck. To není možný. Oh, a tady asi bude muset raketovat, nebo já nevím. Fireball. Boom. A tohle nepadá moc dobře, dámy pánové. Tohle nepadá vůbec dobře. A je velký push na naší taverce. A my jsme to prohráli. Sakra, nevadí. Byl to těžký oponent. Nebo hrál velice aspoň dobře. Takže Magical Chesta asi dneska ne. Nevadí. Mimo kameru to ještě jednou zkusím, nebo zkusíme to ještě teďka samozřejmě jednou společně na kameru. Dostaneme aspoň snowball několikrát. Oh, legenda zase 2 minut, takže přeci jenom se to vyplatilo. Dobře, tak jdem na to, uvidíme co tam bude a... Inferno drak. Docela k ničemu. Nevadí. Legendama nebudu pohrdat a koupíme to teda znova. A... Měl to teda znova, protože tady to video by bylo prostě moc krátký. Jedna bitva je hrozně málo. A teďka to snad bude dobře. Tohle je dobrá otázka, co si vzít, no. Oboje je dost silný. Vezmem si ale Hoga. Mega Knight myslím dostal nerf, takže si vezmem Giant Skeletona. A teďka Fireball nebo... Fireball by counteroval naše zapíst, takže si vezmem my. A snad jsem to vybral dobře. Sice teďka nebudeme mít zap proti jeho betům, ale máme zapis i to. Máme dokonce i snowball, takže dobře. Pěkný. Začneme asi kolektorem. A připravím si Giant Skeletona. Kdybych chtěl zandat nějaký velký push. Oh, fireball rychle. Snowball tady. Dobrý. Prasata nám naštěstí tolik neubrali, takže v pohodě. A co my teďka budeme dělat? Zkusíme asi dát nějaký menší push. Uvidíme, jak to vyjde. Asi moc dobře ne. Nevadí, aspoň jeden hit dal ten hog. Oh, a co my teď budeme dělat proti tomuhle? Asi budeme muset counterovat fireballem. Tady snowball doleva. Dobrý, držíme se, v pohodě. Procyclujeme dalšímu elixir kolektoru. Minera nemá, takže je zbytečný dávat kolektor doprostřed. Takže ho klidně můžeme položit dozadu. Ale s těma hogama je hodně nebezpečný. Ale myslím si, že by se měli mít dost velkou elixirovou výhodu a potom ho prostě převálcujeme. Mám sem Giant Skeletona, mám pocit, že tam hodí ty hogy. Tak ne, nevadí. To je jenom dobře pro nás. Real Ghost. Oh. Fireball na všechno. To nebyl moc dobrý push. Real Ghost se pořád žije, ale on má gardy. Sakra. Tohle nejpadá vůbec dobře. Knight a Hogové, to by nás totálně zničilo, nevím proč to kombo zatím ani jednou nepoužil. Dobře, půjdem na push tady doleva. Dáme sem Hoga. Mám připravenou tu sněhovou kouli. Má je Mega Knighta, ok. Snowball sem, ou, pozdě trošku. A je. Já jsem to možná pokazil. Ale bude mít každopádně velký push na pravý straně. Jo, to není zas tak hrozný. Je dokonce hodně dobrý teďka pro nás. Máme tady velký push, máme obrovskou elixirovou výhodu. A snad nám to pomůže. To vyhrát. Dobrý, sněhová koule, sice jsme mysleli nějaký bety, ale Skeleton Barrel to dodělal, teďka nám tam jdou dva ghostové a je po věži, skvěle. Good game, well played. A sice jsme to málem prohráli, ale prostě oponent nezadal to kombo s tím Knightem a Hogama, který by nás zbývalo rozdrtilo. Takže jsme to mohli jednoduše vyhrát, no. Good game. Tak jo, jdem do další hry. Tak jo, jsme v další bitvě. Vezmeme si buď lávu nebo Valkyrie. Oboje je dost dobrý, vezmu Valkyrie, protože dostala nedávno buff.
Tady si vezmeme asi Fireball, Betty nebo Snowball. Tak na Betty Snowball budeme potřebovat, takže si vezmu Snowball a teďka... no to je těžký. Vezmeme si tu Goblin hatku a uvidíme, jak to s ním půjde. A třeba vyhrajem. Nebo taky ne. Tak jo, začneme asi Goblin hatkou. Bude docela logický. Uvidíme, jak na to odpoví náš oponent. Dobře, pojznem, proč ne. Já jsem princesku, která se mu jen tak vyhne. Počkám, až se Baby Drak logne na tu Goblin hatku, pak tam dáme Izizarda, že jo? A před ní jsem mohl dát banditu. Asi jo, proč ne. Dáme si mi dát Goblina. Teďka je čas na velký push, protože jsem hodil tu lávu. Dáme tam i Fireball, rychle. Dobrý, super. A teď by to chtěl tu Goblin hatku. Ta láva mu jde nějak hodně vlevo, takže jdem radši takhle. Dobrý. Teď budeme potřebovat asi velký ruce, co? Ale my to nestíháme. Úplně, jejda. Dobrý. No dobrý, to moc není. Asi naše taverka půjde dolů, uvidíme. Ještě kousek života jí zbyde. A to není nic extra dobrýho. Dám tady princesku doprava. Uvidíme, jestli mě se ubere. Bandita. Ice Wizard. Mám ten Fireball hodit na ten jeho kolektor? To je otázka. Tak asi ne. Dáme sem Dark Goblina. Možná ten Snowball bych tam mohl hodit, no. Nevím, jestli to vyplatí. Asi moc ne. Nevadí, zkusil jsem to. Otázka je, jak dodělat tu naši levou stranu, protože Hogwai mu teďka neprojdou. A on bude mít potíže. Teď by se šiknul ten Fireball, ale já ho bohužel nemám. Tak aspoň Snowball tam hodím. Pak nevím, jestli to vyplatí nebo ne. Ale aspoň jsem něco udělal, má poison, takže to prostě nějak dodělá, že jo? Dobrý. Dáme sem Valkyrie. Dobrý. Goblin hatka. Bandita. Dobře. Bohužel vůbec nedešla. Ale my potřebujeme... Dobrý, už nepotřebujeme vůbec nic na to, aby jsme dodělali hotaverku. Že tady to bude výhra pro nás, super. Good game, well played. Tak jo, pěkná hra. Celý jsme vyhráli. A myslím si, že se můžeme vrhnout do naší poslední bitvy. Uvidíme, jak se nám povede v ní a... snad to dokážeme zakončit výhrou. Dáme sem Ice Wizarda. No, vezmeme si Ice Wizarda. To je těžký výběr, opět těžký výběr. Vezmu si Real Gianta, protože na ní momentálně nemám žádný counter, takže budeme ho potřebovat. Tohle je taky otázka, co vzít. Vezmeme asi toho Dark Prince. A teďka Magic Archera nebo Huntera. No, vezmeme Huntera. Dobře, uvidíme, jak to půjde. Chtělo by to nějaký spell. On pravděpodobně má Snowball a ty hogy. Když my jsme nedostali výběr ani z jednoho. Ale uvidíme. Už netka na obě strany, jo. Výpěk je dost agresivní, ale snad v pohodě. Dáme sem ještě banditu. Dáme sem ještě Lumberjacka. Uvidíme, jestli ten push projde. Lumberjack prošel, super. Dal dost velký damage, ale najde ho stih docela včas zastavit. Tak co teďka, dáme tam Royal Gianta? Mohli bysme. Dobře, zkusíme tam dát. Máme šípy, koukám, což není vůbec špatný.
Teďka musím hlavně skantrovat nějak toho Magic Archera. Dobře, Prince. Na poslední chvíli. Bandita, pojď. Potřeba mi dešla na toho Magic Archera, ale ten nechce umřít. Musím tam dát aspoň ty gobliny. Zase se nějak poradějí, dobrý. Knight ho nestihl čas zachránit, takže se ho úplně vyplejtval zbytečně. A myslím si, že teďka bude mít nějakou výhodu. Bude mít výhodu elixírovou. Dobře, dáme sem teda Huntera. Lumberjacka. A ještě to hodíme ještě toho Darkprince, tak... Bude mít velký push, bohužel jsem ho tam nestihl hodit, tak ho tam dáme aspoň teď. Bude mít aspoň teďka Rage. Díky tomu Lumberjackovi. Dobrý. Pěkný, i ten Magic Archer asi umře. Skvěle. Teďka se jenom musíme bát těch hogů. Tak jo, nepokládá je, takže asi půjdu na druhou stranu, dobře, tak asi ne. Uvidíme si stínu toho Real Gianta. Bohužel jsem to nestihl, ale nevadí, máme teďka push tady vpravo. Dost velký. Hodím tam asi další banditu. Dobrý, dodělali jsme to. A tohle vypadá, že možná půjde týpek i na 3. Super. Tak to skončilo líp, než jsem čekal. Good game, well played. A koukám, že už mají ty nový smajlíky, lol. Dobrý, good, nebo palečky a... Jo, tohle byla asi naše poslední hra. Já to nějak vystříhám, určitě jste to viděli, že jsem to nějak vystříhal ty bitvy. Některý jsem dal pryč, hlavně ty, ve kterých prohrávám, protože na ty se nerad vždycky dívám, protože... Vždycky si říkám, že jsem to mohl zahrát 100x líp, než jsem to zahrál. Tak jo, tohle bude všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte do like, dejte mi vědět náš názor dolů do komentářů, co si myslíte o novém updateu, co si myslíte o balancu, co si myslíte o nových kartách a tak dále. A uvidíme se teda někdy příště, takže zatím, čus.